Ahoj všem, jak se vede, jak se daří, máme tu opět The Sims 2 a Trouble jménem Abby. Jak se říká, dvakrát do stejné řeky nevstoupíš, my jsme tohle porušili, vzhledem k tomu, že v minulé části Abby dostala místo v hudebním průmyslu, začala prodávat CDčka, ale bohužel jí to nedalo a zákazníkovi začala vnucovat jakoby, nebo doporučovat něco jiného, než si přál. Zákazník si stěžoval našemu šéfovi a dostali jsme výpověď. Večer Abby šla, hledala znova místo, našla to samé, tak ho přijmula. My jsme v části, kdy Abby se chystá do staronové, prvně do staronové práce. A ještě jednou jsem porušila takový to dvakrát do stejné řeky nestoupíš a to, že jsem řekla, že nebudu, za boha, nebudu ve dvojce stavět. Ale nedalo mi to, chtěla jsem si trošku ten stavební mod ve dvojce osahat, chtěla jsem zjistit, co je tam jinýho, v čem je to jiný oproti trojce a postavila jsem jí takovou menší velku. Trošku moderní, nic moc, můžete se podívat. A tím nám trošku ubyly peníze, za což jsme rádi, velka není kompletně vybavená. Je to z toho důvodu, že nějaký peníze musím šetřit. Koupelnu jsem udělala opravdu jenom takovou provizorní, já nevím, jestli uvidíte, prostě tady takovou nudličku, kde je jenom sprcha za... Je tam zastrčený záchůdek, tady vlastně pultík. A jinak tu vidíte opravdu prostornou kuchyň, jídelní kout, jakoby takovej s tímhle s tím barem, vlastně čajový set, malý obýváček. Ta televize se tam vážně hodí. A nahoře je tu teda prostoru, ale vzhledem k tomu, že nejsou peníze, jak jsem tady udělala jenom takový místečko pro hledání, případně místa, aby si mohla třeba zahrát hry, aby jsme ji zabavili. A jenom tak provizorní ložnici, aby se měla kde převlíkat. Jak říkám, nejsou peníze. Když by Abby plánovala někdy, že bude mít rodinu, tak je tu dost místa třeba na dětský pokoj, případně na dva dětský pokoje, a což si myslím, že bohatě stačí. A i celková prezentace, to znamená, nestihla jsem udělat ani nic venku, plánuju třeba malej bazén nebo výřivku, samozřejmě zahradu udělat, ale na to nám Abby musí vydělat, ale pokud bude vydělávat stylem jako minule, tak si myslím, že nevyděláme nic a uvidíme. Takže my jdeme do hry a Abby pošleme pěkně do práce. Celá nadšená. Ještě se podívám, co tu máme za aspirace. Milovat se v posteli. Nemáme zatím s kým. Pomalu tančit, to by se dalo jedna dovolenou. Získat bod dovednosti vaření. Jo, tak to bychom si mohli zamknout, protože vařit si budeme. Kuchyň nám snad bude fungovat, aspoň když jsem to zkoušela, tak fungovala. Tak snad to nebudu muset opakovat. A zrušit všechny do loundy. Do loundy uvidíte samozřejmě pod videem, jaký nábytek jsem použila na kuchyň. Nic jiného tam v tuhle chvíli nemám. Čekáme, až se Abby vrátí z práce a uvidíme, s čím se vrátí. Jestli budeme mít nějakou možnost dneska taky do něčeho kecat, jako minule. A měli bychom se někam podívat, jít nakoupit, co to tu máme. Několik návštěvníků vás přijalo přivítat v sousedství. No hoši, ale já už jsem tu nějaký den. Já jsem se jenom přestěhovala na vedlejšák. Takže jako neže vy půjdete zamknout, zakázat tu zvíře, umožit vstup jen mě. Pro jistotu. Takže jak vidíte, prostě
Sice sousedi jdou, ale už mě jednou vítali, jsou to jiný sousedi, mají smůlu, já jsem v práci, nebo Abby je v práci. A furt se nic neděje, tak asi práce proběhne v klidu. Já se podívám. Určitě děkuju všem za rady, kdo mi píše Veronice, kruci, zapni se. Inventář má, máme počítač, ten můžeme případně prodat. Ocenění aspirace, máme tu prd a ořech, jako vždycky. Podívám se, i Verča mi poradila, jak vlastně splnit aspiraci, kterou jsem zadala. Protože já jsem v podstatě ani nevěděla, jako na co ty aspirace jsou, jo, prostě, je to sice jako v trojce, ale ani v trojce jsem nehrála, takže bych šla a opravdu plněla tomu Simkovi ten cíl, aby se stal tím a tím. Dělávala jsem to na začátku, když ta hra vyšla, teď už vůbec, takže pomalejší úbytek na ukazateli potřebovala ta. Já jí tohle to dám a budeme muset plnit tu romantiku a jedeme dál. Máme tu zase tuláčka, noviny sbírat nebudeme. A proč si je nevemeš domů? Vem si je domů. Tu budu mít bordel akorát stejně z těch novin. Tak jsme zvědaví. Nic. A podíváme se. Pondělí, úterý, ve středu budeme mít volno. Takže v práci se nic výjimečného nestalo. Vítejte doma, Simík Abigail si dnes vydělal 125 asi tam bylo. Ale proč mi to... Nech mi to tu bejt. Tak kolik máme potřeb? Potřeba WC. Ale nejde zrovna nějak úplně nadšená z práce. Holka, co tam bylo? Nic, jdi si na záchod. Já si tady sesunu tohle. Tak, dojdem si na záchod, protože ten nutně potřebujeme. Doufám, že nám to všechno půjde, jak má. Říkám, já jsem zkoušela kuchyň, takže jestli nepůjde to ostatní, tak to bude docela průser. Určitě klidně pište dál vaše tipy, nebo co o té hře víte, nebo nevíte. A je tu. Co je tu za pruser zase? Já chci čurat. A už to začíná. A už to začíná. Tam asi se nemůže dostat k ledničce, já ji zkusím vyměnit. Já ji mám možná na špatném místě. Takže si myslím, že se tam ani Abby nemůže dostat spíš. Zkusím. Zkusíme dát si večeři makarony se sýrem. Musíme zvednout, aby jsme získali nějaký body. No tak teď tam jdeš, tak proč jsi předtím držkovala? Boha jeho, zase. Jo, vzít telefon. Vykašli se na to, pojď to vzít, kdyby to bylo důležitý. No jo, polož to! Se nebudu s tebou dohadovat přece. Mě máš poslouchat. Tak. Dobrý den, tady Abby. Marakuaj, nežnava. Blžín. Nežnava? Hej, dostala jsem ty na nová místa v sousedství centrum, nechci se tam setkat? Ne! Já zase vás tam budu všechny hledat a prd a ořech z toho. Pokračovat v přípravě, musíme se nejprve najíst a já nevím pak, kde vás mám hledat a... možná si dojdeme koupit nějaký to oblečení, uvidíme. Uchytíme, no to jsem pomohla tomu.
Tak co nám to píše? Tolik kulinářských schopností. Abigail získává bod dovednosti vaření a navíc umí připravit nové jídlo. Super, to se nám hodí určitě. Co tu máme dál? Milovat se v posteli, nic. Milování, bože můj, jedna dovolenou. Pozvat si Míka na schůzku. Maximálně ho pozvem k sobě domů. Životní prostředí a jak se to zvedá. Zkrášlování a úprava zahrady kolem domu ovlivní prostředí. Já na to nemám. Dobře udržovaný dům a zahrada jistě tuto potřebu spokojí. Co se ti tu nelíbí? Ty hele, si ještě vymýšlej. Holka, ale tohle se přestává líbit jako mě. Jo? To si rozmysli. To si rozmysli. No, zase to nepřeháněj s tím kořením. Určitě se někam dojedeme podívat, jestli to stihneme. Máme 19 hodin. Ale kam, já nevím. Možná do nějakého klubu, aby nám vyrostlo životní prostředí. Bohužel nemáme... Ty čuně. Slyšeli jste to? Praseno. takže možná do nějakého klubu na chvilku. No tak, zavolat. Taxi. Samozřejmě si to neuklidí. Jak to známe. Já nevím, jestli jsem dořekla, že můžete psát svoje tipy, rady, co se ve hře dělá, jak se to dělá, podobně. Uvítám, kromě spoilerů nějakých, jako když jsou tu nějaký zajímavé věci. Ty Ebino, kruci, čuně, jedno, kdy tě má furt poslouchat. A tak. Tak si to uklidíš pak, jdi se ven pobavit. Gogu, mi dardi, inasignis. Mamuana, tak si vás vyzvedne za chvíli. A on se nezeptá, kam to bude? Tak si počkáme na taxík, který... Ty jsi hysterka normálně. Tak... Já jsem zapomnětlivá a vlastně mi... pod minulým videem doporučila nějaký klub a já vím prd. Takže já to opravdu vemu. Já, co se mi bude líbit, vysoce uznávanou šéfku vybudovala. Noční klub Krypta. A tak zkusíme to, stejně se musíme seznamovat. OK. Tak máš tu taxíka. No, na zem to polož. Dobrý den. Zdar. Nějaký drzej, ne? Voroženej. Tak jeď. Zase jsem se nepojala, v kolik jsem začala nahrávat. To nevadí. My to tak nějak odhadnem snad. Vždycky si řeknu, že to video bude maximálně 20 minut, a vždycky to přitáhnu. A... vidíme. Zase, než se nám to načte. Určitě zase děkuju za shlédnutí, odběry, komentáře, palce nahoru. Nesmím zapomenout poděkovat, je to slušnost. A samozřejmě jsem za to vděčná, za sdílení. Moc si toho vážím, případně co byste vylepšili nebo nevylepšili. Někdy prostě není třeba nálada úplně tak nějak, jo, extra blbnout, nebo se tu smát ve videu, což na mě poznáte většinou. Dneska je takový zase den.
protože se o něčem rozhoduju a není to snadný rozhodnutí. Takže snažím se na to nemyslet, ale ono to nejde. Tak úplně. Takže proto jsem třeba začala i stavět novou vilku, protože jsem potřebovala přijít chvilku na jiné myšlenky. Tak a jsme zvědaví na ten klub. Furt říkám, že si dojdeme na koupě oblečení a pořád nic. A pořád jenom sliby. Tak jsme tady. Tak já si to pouznu. Jenom abych tak nějak zjistila, co se tady děje. Tak ono se ti u mě doma nelíbí, jo. Máš smůlu, holka. Máš smůlu, lepší to nebude. Musíš se snažit. A, takže my tu nic extra nemáme. Ale máme tu tohle joudu. Nic nepotřebujeme, hygiena. No, tady nám asi hygiena bude platná. Fakt, nebylo by špatný vůbec dávat do těchhle z těch klubů, to pro EA. Věci, jako jsou sprchy. Jo. Já když si stavím klub, tak si tam vždycky dám sprchu, je to lepší. A co budeme dělat? Přemýšlíme, co budeme dělat jízdne. Zkusíme tady to roztočit. Mírně, ale hodně. Sice tam jde prvně, ale... Tak nám spadne na ústa. Nevadí. Je to vlastně jako The Sims 3, že? Takže nic novýho. Se jí akorát udělá jenom špatně, maximálně. Já doufám, že ta hudba nějak extra neřve. Uvidíme. A máš to. Já jsem se rozjela kostr. Bolelo, co? Energie, hygiena nám nějak ubejvá. A my potřebujeme nějakého simíka. Získat fotografii. A to by mohlo jít přivítat. Není tu nějaký známý, ať se tady nemusím. Tady je ten snob. Tak se zkusíme přivítat, jestli nám půjde. Já si to tu zatím zamknu. Ahoj, Abigail. Já jsem Leona. A někde bývala akce. Vyprávě gesto. Vyfotografuj mě. To je jako všechno, to už máme. No tak nic, no. Tak si pokecáme. Povídat si, klábosy pobít, chvástat. Klábosit zatím. Pojď si se mnou povídat! Vám znáš na vás? Džungli. Ať si uděláme. Lám na věž na vás. Žertík, šou balonek s vodou. Zlučák v ruce, to ne. To jsou takový blbý interakce. I když je to Abby. Je to Ebinka. Zlobilka naše. Ještě musím okouknout, kam se jezdí nakupovat oblečení. Já tu mám někde HM modu, takže bych tu měla mít i salonek. Tak jestli ho za pomocí taxiku najdu. Butik by měl být i vlastně v té lhotě, že? Nějakej. Dělej, tak se moc nevykecávej, bzučák. Honem, honem. Pro vybrání záběru stisni. A jako co? Já nepotřebuji takhle blbou fotku. Jak se s tím ovládá? To je jedno, nebudeme to řešit, tak. Ten bzučák, Ebino, ty zapomínáš normálně, ty seš ale sklerotik. Co
to je žertík. Zučák v ruce. A cože mi to tu naběhlo? Hrát si společně dráždit, hádat se to ne. Aby mu ocenit více. Právě příběh gesto, obdarovat, zeptat se. Hele, dáme jí ten počítač. A máš to. Jako omluvu. Ty, co tady... Ty, jeli to jedno. Který blbec. Přijmi omluvu. Ja. Víš co? Fajn. Musíš ťouchnout. Tak co jí dáme? Dráždit. Akorát naštveme lidi, ale nevadí. Bino! Kruci, pamatuj se už taky. Buď silná, buď silná. Vradí to jenom. Tak to jsme nevydrželi. Roztočit, sledovat, nic. To nám nevyšlo. Co ty tady? Pozdravit. Všichni sedějí. Bože. Leontýna. Leontýnko. To se tady nedá, jakoby, tancovat smufle. Musíme. Ale holka, to musí žít tamhle. Je, on spadnul. Pojďme tančit smufle. Počkej. Proč to nejde? Labuš. I muška víz. Tak se přidej, ne? Přidat se v tanci smufle. Ne. A máme tu joudu. Tančícího joudu. Tak jo. Mura jedna malá. A furt to musíte lozit. Tak se pobav. Ale měla by si se seznamovat. Jenomže nevíme s kým. No hochu, tak ty na to zapomeň. Ježiši, to ne, to fakt ne. No, Abby, ty máš taky výraz. Stojí za to fakt. Ježiši Maria, úplně pokřivenou hubu. Tak, zkusíme Malcolm přivítat, odehnat, přizvat, pozdravit. Tak jo, přivítáme ho. Na blbosti tě užije, viď? Vykašli se na to, jo, přivítat snoba jednoho. Jako ten je úžasný. A já nechci říkat, koho by připomněl. Už jenom tím jménem, Petr. Jo. Jako ono se ti něco nelíbí, jo? Teda ty jsi snob. Zeptat se, rád si obdarovat více, odstrčit, ty fotografy vypráví příběh gesto. Plácnutí, pevný stisk ruky. Překážíte mi tu, jděte do háje, já jsem tu měla tancovat jenom. Ne, potřebuji na něj. Rád si zeptat se, jaké je tvoje znamení. Zeptat se, co umíš. Zigně váda. To je úda, ty. No, tak povídej.
Moc to ale nepřání, se budeš vytahovat, vy? Jako tak ty si nechceš povídat, jo? Tak počkej. Tak si dáme balonek s vodou. Halej. A máš to, když si nechceš povídat, nebudeš do mě šťouchat. Společně tančit. A vykašli se na to, co je mezi náma. Na ty spory věčný. Já se mu evidentně nelíbím, takže já opravdu musím zvyšovat. Teď mi vypráví štipy. Ale... více odbavit vtip. Ale teď mu si ho vyprávěj. Povídat si, klábosit. Tě se taky zajímat nebude. Ale my budeme muset trénovat charisma nějak. Okay. Doměli bychom jít spát. Ebi domů. Kašli na to. Domů. Ebino, Gnoze. Bože, ty tu budu. Šup domů, ráno jdeš do práce, tak ať nemáš zase maler. Jo, dobře, no, tak už. To jsou drbny tohle. Ebi, domů. Já ti to nechci rušit. Že potřeba by nám to, super. Tak voláme. Jouda, to je taky domů. Tak. No, potřebuju vaši službu, tak honem, domů. Tak si vás vyvene za chvíli. Super. Čekám. Tak čekaj, než někam půjdeš. Ne, Ebi, tady buď. Tiarirari. No to ale trvá dneska. Ebino. Fakt má nějaký zpoždění dneska. Už je tady. Pojď. Dobrý den, spíš dobrý večer. Dobrý. Tak kam to bude? Domů jako vždycky. Já nevím, já mám pocit, že prostě za tu krátkou chvilku, za tu půl hodinku nemůžu stihnout absolutně nic v té hře. Jako seznamovat se a já budu muset asi třeba chvilku taky mimo hru. Mimo nahrávání teda. Takže fakt mám pocit, že to není možný úplně tak stíhat. Já nechápu, jak to jiný dělají. Když to je práce sama, zábava, výpověď. Tak šup. Jede, musíš spinkat. Já nevím, proč chceš furt řešit, že prší. Tak domů. Tak, musíme honem rychle stihnout. Koupelnu. Nejprve použijeme záchod, osprchovat se. Trošku jde tady zvyšovat ta aspirace nějak, trénovat rétoriku, romantiku, změnit image, ohodit se. Měli bychom trénovat romantiku, ale to je jedno. Já, čičinka. Šup, pospíš si. Máš co dělat.
Flákání by ti šlo. Mě taky. Tak, použijeme. Jak dlouho nahrávám. A je, tady byl někdo šikovnej při stavění. No to jsme tomu dali. Takže my tam nevlezeme, aha. Takže já to budu muset trošku potom předělat. Vytrénuj. A budeme to muset, nevím jak to změním, ale nějak to změním. Tak prší, to řešit nemusíš. Abigail získal od porcelánové oválné zrcadlo jeden bod za charisma. Nemáme tu něco takového pozvat si Míka na schůzku. Ne. Získal jeden bod charisma. Holka, skonči. Skonči, pojď z koupelny, já to musím předělat nějak. Jo, nějak to ještě budeme muset předělat. Protože jsem udělala nějakou chybičku. Ale přitom, kdyby tam nemohla... Ona tam musí jít z boku. Tak tohle nebudu řešit, tenhle pultík v tom. Dolu. No jasně. A zkusíme tam jít teď. Já doufám, že je to jenom v tomhle tom chyba. Osprchovat se. Jo, dobrý, ten pultík. Takže já potom pultík umístím třeba tady někde, uvidíme. Předělám to. Jak říkám, udělala jsem jenom provizorní koupelnu, aby měli kde se osprchovat. Měla. A půjdeme spát, protože pohodlý hlad, hlad počká, ta hygiena je důležitá a spinkat. Spát v pyžamu. Tak jo. Dělej. Tak doufám, že půjde postel. Tak postel vypadá plně funkční. Tak, usneme. A tak, uložit. Tak jo, moc krát děkuju za shlédnutí, odběry, komentáře, palce nahoru, sdílení, cokoliv milýho. Určitě za vaše názory, který samozřejmě vnímám, ale jakmile zapnu hru, tak absolutně nevím nic. Zapomínám v tomhle směru. Moc si toho vážím, mějte krásný zbytek týdne a hlavně užijte si víkend. Naprosto si ho užijte. Ať se s Míkama nebo s jakoukoliv jinou hrou a s jinýma youtuberama a mějte se, ahoj!